Ahoj lidi, vítám vás u našeho prvního videa. Tady je Sebastian Iria a Michal Pečko. Ahoj. A my si teď zahrajeme Squad Builder Showdown v Medfoodu. Tak asi můžeme jít na to. Tak jo, tak první si vybereme formaci. Tak Míšo, vyber si. Ok, jdeme vybrat. Tak. Já myslím, že tahle je typická. Já si vezmu, ať mám... Dobrý nás jsou. Já Tak si vezmu jo. tuhle. Já už mám vybraný. Já taky. Tak ty hádej první mojí. Tak ty budeš mít 4-2-2-2. Ne, já mám 4-3-3. Ty klasicko. Normálně takhle, no. Ty, ne, to je 3-4-3. 3-4-3, no. Okay. Jsem ho prosím dělala prý máma. Tak, já teď použiju máš 4-3 klasickou. Mám 4-2-2-2. Doufám, že to neřekneš. Stejný. OK, takže... Jdeme na hroťáka? Jo, na hroťáka, no. OK. Kolo 6. Tak jo, 90 rating. 90 rating na hroťáka, OK. OK. A jako musí to být přesně 90 rating. Jo, přesně, no. OK. Přesně. Ale já si vezmu... Já mám jasný. Já taky. OK, můžu? Jo. Hem nemá, takže dám Samker. Ne, já mám Harry na Champion. On má jenom 90? 3. Aj no, on nemá, musím mít 90. Nevadí, nevadí. Já tě Já nechám. jsem debil. Tak jo, takže asi... Jako ale budeme se špatně linkovat, tenhle bude. Já mám perfektní. Tak jo, můžeš, typové. Budeš mít Harry Okejna. Ne, já mám Douglashe, 90 Thunders. Dal Tak, ty krás. tak jo, ty budeš mít Raula. To je Já mám jasnýho kolita. do píče. Já jdu na LVčko, co ty? Já jdu na SEčko, druhý. Ale prý mamka potřebovala. Premier League. Premier League. Může to být ty ikonu, co hrála v Premier League, jo? Mhm. Hele, Mm, nějaká frame. já mám jasný. Perfektní. Kde jsem mám? Já to mám úplně taky. jasný. Ty máš Marcuse Rashforda, je to jasný. Mám Henryho. Za Arsenal. Píče. A ty máš... Rashforda. Já mám Barnce. A Ty. jsem linky se Tom Barnce, nevadí. Tak jo, tak třetí. Premier League znova. A já jdu na RVčko, co to je tedy? Já jdu na Kamko. Premier League. Kde se nebude stačit? Mhm. To já mám. Máš Kajasaku, je to jasný. Ne, mám jasnýho Modriče. Za Tottenham. A já mám Douglas. A ty máš... Ziko nehrál. Jasnýho Gerarda. Ten je úplně jasný. Ne, já mám George Besta. Tak za tohle dostáváš žlutý kartónek. Tak jo, jdeme dál. Musíš se vrátit a kouknout si. Takhle. 90 plus space? Je 90 plus space. Ty krásno. Já jdu tady na... Já půjdu asi na LM. Musím... Tak, my Já cards. bych vzal tohodle. Dám Kamko, CMko. A... Já už mám asi vybráno. Ne. Ne. Ano, já mám vybráno taky. Tady tohodle. Jo. Ne. Proč? Teď mám tohodle. Tak já to mám jasný. Můžeš. Jo, jako pozici, co jsi vzal? Kamko. Kamko. Ziko. Ne, ten má 89. Já jsem si vzal Eusebia Pičo. na CF-ku. Já mám RMko. RMko. Ty krása, kdo tam může být? Salah? Ne, Luis Figo, já jsem chtěl Ty Salaha. vogo. A kolik máš? Já vím, že toho Salaha máš. Kolik máš? Já mám 53,36. Já mám 54,31. OK, tak zatím vedu. Na soudu, jo.
Jo, no, to je dohromady, takže. Já mám totiž tady málo těch čárek. Jo, no, ten modrý ještě to zkazil, mohl si dát ikonu, myslím. Ne, tam nebyla pak. A tady je to La Liga. No tak to se mi nádherně hodí. Jo, no. A já dám tohle. Počkat, můžeš se To kouknout je na jasné. internet, jestli hrál. No, můžeš. Jednou to můžeme využít, jo? Dobře. Jo. CMko. Jo, CMko. Koho jsi měl na hroťáku? Douglas. Fakt, Scotta jsem nedal. To mi došlo. Podle mě to bude někdo z Premier League a bude to... Je to La Liga. A jo, já jsem La Liga, to je jasný. Modrič. Ne, Kaka. Ty vogo. A jo, ty si říkal, že vlastně nevíš, jestli... Ale já jsem chtěla se kouknout na Zika. Jo, aha, ten Jo, nehrál ale já jsem podle si mě. potom říkal, on to typne, tak to nebudu radši si typovat pro Cáka. Hele, La Liga. Zase? Ne, já tady to vyhádám La Ligu. A jo, vlastně. Já myslím, že máš Reále. To je jasný. Máš Reále. Ikonu myslím, že nemá. Protože tak chytrý nejseš. Ale... A nevím. Tady. Jo, tady. Rozhodujeme se mezi Bellinghamem a Tonym Kroosem. Koho máš na hroťák? Jaký máš útok? Henry a... Chulit. Kolik? Jo, co to je? Máš 87 Kroose. Já mám 86 krose. Jo! Ach Nejsi tam jo. bronzáka. Nejsi tam bronzáka. Ten se mi tam krásně hodil. Tak. Jdu na bronzáka, no. Já už roztočím další kolečko. Francouz Ascone. Jo, no, ten Bomba. to mám taky. Hele, mám souhru. A to znova La Liga. Znova? Že bych tam dal znovu Kroos. Já myslím, že ho tam dáš. Jo, ale já tady nemám prostě. Lidi, já dám tohodle. Já teď využiju to. Pokud to uhádneš Teď využiju to. znovu. Já teď využiju tu Google? Já využiju Google. OK. Ale můžeš jednou. Nezapomeň na to. A no, já jsem mal LMko, já jsem debil. Já tam na LMko. A tady tak krásný hráč. Já tady mám Ronaldinho a Rivaldo. Tak já dávám... Ziko nehrál. To... Jsem rating. A kolik máš chemistry? Já mám 89 rating a 99 chemistry. Hele, tak to je remíza, já mám 100 chemistry. Počkej, to znamená, že oba dva děláme trest? No, nebo si zatočím ještě jedním kolem štěstí. Ne, já bych dal už trest. Trest? Kámošky papír. Rozhodnou lidi v komentářích. Jo, ale to nemůžeme do prdele potom takhle. Rozhodnou to lidi v komentářích. Dejte, my dáme komentář. Ne, počkat, dáme do komunity, dáme tam dom komunity hlasování a tam dáme ano, ne a hlasujte tam, protože můžete rozhodnout, jestli budeme mít trest nebo ne. Jestli budeme mít trest oba dva, nebo jeden z nás. Jo no, Třeba, nebo já jsem se ho vzdal, takže jestli bude jeden z nás, tak je to on. Takže, Cože? hele, a napište ten trest do komentářů.